Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na opravdu kulervoucí bitvu 1v5 Kolobana a je to rozhodně bez pochyby jedna z mých nejlepších v průběhově za jo, hodně dlouhou dobu. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Uh, je to bitva s Leopardem, je to uh, bitva na Plzni zahraná před pár dnama na streamu. A jak jsem říkal, bude to jedna V5 Kolobanov, takže si na to určitě počkejte. A průběhově to bude fakt jako hodně zajímavý, uh, což už napovídat jako. Jedna V5 bude asi docela zajímavý, už jenom z principu věci. Je to s Lopardem na Plzni neboli továrně Duchů, což je velmi zajímavá mapa. Když vyšla, já jsem tu mapu neměl moc rád, protože se mi hrozně často stávalo, že jsem někam přijel, tam jsem instantně objevil tanky, který jsem tam nečekal, nebo jsem dostával nějak nepříjemný crossfiry. Plus teďka ještě o Vánocích, ty týmy jsou úplně, že jolo, prostě vždycky se jezdí do města, všichni jedou jednou stranou, prostě heviny na metkách, metky na hevinách, lajti ve vodě, tedečka prostě na kopci, na dolech. A, a, je jako docela... Ta mapa hodně autentická na hraní. Na druhou stranu, pokud se nepletu, tak ten největší mapa, kterou ve hře zatím máme. A Leopard je tank, který, který mu tohleto přesně vyhovuje. Uh, leopard, německý metko, uh, desítkový, který disponuje skvělou pohyblivostí, maximálkou 65. Uh, laser gunem, který, no takhle, je to spolu s uh, T62 nejpřesnější díl ve hře. Ale nemáte zas tak dobrý gun handling jako třeba, nevím, jako třeba ta 140 nebo jako pademka, ale to dělá skvělý, plus máte naprosto jako famózní DPM, jako Nabíte 5-7, nebo s mým setupem, to znamená oběž rádla a uh, nabijákem a alfa 350, to znamená fakt veliký DPM, jako nějak 3600, jako, ten damage tam s tím skáče úplně skvěle. Uh, downside tohle tanku je, že jste, že, že jste obrovský a jste papírový, ale byla mimochodem docela smolná rána. Uh, to znamená, že gameplay tady s tím tankem je uh, velmi náročný, uh, neodpustí vám žádnou chybu. Uh, v podstatě nic neodrazíte. Pokud něco bouncnete, tak to je fakt spíš halus. A na druhou stranu vám nabízí opravdu skvělou platformu, hodně pohyblivou, hodně obratnou a famózní dělo. A když se tady ty dvě věci zkombinují, když se ten stroj hraje správně, tak uh, má obrovský potenciál a Leopard je naprosto úžasný tank. Uh, Nedoporučuju ho neskušeným hráčům, nebo hráčům, co nemají nějaký zkušenosti s metkama, nebo, nebo tak celkově. Opravdu potřebujete znát mapy, potřebujete znát, jak fungují spotting mechaniky, jak funguje prostě strašně moc věcí a není to rozhodně jednoduchý tank na hraní. A vy, co se s tím tankem snažíte v podstatě udělat, je buď hrát pasivně, využíváte skvělé přesnosti, skvělé pohyblivosti, hrajete na dálku, Uh, hledáte si crossfire na enemáky, nebo můžete využít samozřejmě opět vaší maximálku a utáčet si tanky, jako já jsem tady například na Circle of the zabil tu 260 A našli jsme si navzájem na seberánu s grillem, naštěstí on netrefil, takže uh, tady, i bohu, jsem nedostal za šestce, to by bylo krajně nepříjemný. No a mission tady jsem ho viděl, že pojede, takže jsem se jenom na něj našel sneakeránu a dal uh, jsem mu tap. No, bitva zatím vypadá velmi nepříjemně. Náš Emil je na ránu od TD, nebo řekněme na dvě. E, prohráváme hlavně o dva tanky, je to 3v5, 24 skore. E, já jsem skoro full HP, wafle, je bohužel wafle a má tank na close, takže to taky není úplně dobrý. A oni mají 54 přes půl HP, 30b, třeba dvě třetiny HP, skoro full HP mission, jak panzer skoro full HP, a gril na ránu. A teďka, když jsem tu bitvu koukal, nebo když jsem ji analyzoval uh, při, uh, při té bitvě, prostě když jsem to hrál live, tak jsem říkal, no tohle není vyhratelný, ne. Teďka nám ještě umřel, umřel tank, uh, umřela nám ta, co to měli. toho Emila, ten Emil nám umřel, uh, ta Waffle bude následovat a za chviličku teda budu v 1v5 situaci uh, samotný. Tady na, na, mě najelo to 30B a já jsem to chtěl pauznout, abych vám vysvětlil můj myšlenkový proces. Já jsem se teďka potřeboval zbavit, no takhle, když zůstanete v jedna V několik situaci, musíte se nejdřív zbavit. Buď tanku, co má málo HPček. Čím méně děl, tím líp. Pak se musíte zbavit pohyblivých tanků, lomeno rychlejch tanků. Protože nechcete, aby, prostě když ujíždíte po mapě, nechcete, aby vás někdo stíhal potom je, yes, jako samozřejmě také záleží na mapě, na situaci a atd. atd. Uh, potom, pokud máte nějaký pomalý uh, nevěžový TD, tak uh, to si doporučuji nechat jako úplně poslední. Protože vy, kdyby, když mezi tím ještě budete fajtět s nějakou hevinou, tak to TD, když na vás najde, tak nemá věž. Tudíž teoreticky, když třeba s tím lopardem ob obtáčíte nějakou hevinu, tak a to TDčko na vás najde, tak to jde nějak umanévrovat, jde třeba tejknout ránu, treknout to TDčko, jde s tím jako nějak operovat. To 30B je te má teďka 1000 HP, to znamená je na 3 rány. Já potřebuju mu teďka dát první stupní ránu, aby byl na dvě. Což se mi povedlo. Dále mají tady 5 4 kterou se budu snažit zabít co nejrychleji to půjde. Zále za 1v5 odteď. Zároveň se snažím pořád nedostávat zbytečné rány. 30 B na ránu, 54 na ránu. Koukám na 54, dáváme dává mi ránu a já vím, že teďka on nějakých 7 sekund, 6,5 nebo nemůže nic dělat, takže se otočím na to 30 B. Ten týpek to čekal, takže já opět se otáčím dozadu, klepám tu 5 čtyřku a to 30 B tady naštěstí failnulo to tu ránu a já, ho tady zabijím. Takže bez ztráty kytičky, vlastně jsem dostal jednu ránu, tak jsem tady vyřešil ty dvě metka. Z 1 V5 najednou máme 1 V3 proti dvěma TDčkům a Myšnovi. A najednou ta situace vypadá o 100% víc hratelněji. Každopádně zdaleka nemám furt ani vyhráno. já teďka jsem potřeboval ujet i za cenu toho, že mi ten Myšn dá ráno. Tady jsem ho bohužel uh, bouncenul, ještě se spol ten grill někde vzadu a teďka jsem potřeboval využít té pohyblivosti toho Leoparda. Potřebuji ujet, mám velkou mapu, můžu to hrát na dohled, můžu to hrát na velmi přesné dělo. úplně bez problémů, žádný stres. Takže ujíždím, tady to backuju přes koleje a spotuju toho myšna. A tady pokud se nepletu, tak bude teďka série několika hitů a možná i několika missnutých ran na toho myšna. A tady mi bohužel chyběla deprese, myšn strašně uspěchal tady tu ránu. A teďka jsem najel ten grill. Pamatujte si, co jsem říkal. Vždycky zabít tank, když to jde. Bohužel tady mi opět chyběla deprese, Lopard má, nepletl se jenom devět. A takže tady mi to bohužel nestačilo. Naštěstí ten grill misnul. A já jsem si teďka našel docela hezkou pozici na rány do kopulky toho toho myšna. aniž by mi vlastně kdokoliv mohl cokoliv udělat. A teďka už bude vidět, že jsem byl nervózní, protože ten grill mi tady píkne a já jsem ho nebyl schopný aimnout a myslel jsem ho. Tady už se mi klepaly ruce, naštěstí ten grill mě misnul taky a dvakrát stejnou chybu neudělám když zabím grilla a stahuju situaci na 1v2. 4 kg, 5300 damage a enemy prase kepuje, ale furt kepuje, což je pro mě úplně skvělý. Pravděpodobně nejlepší scénář, protože já přesně vím, kde je a zároveň vím, že tady na té pozici, kde jsem, tak mě nemá jak střílet a můžu tady zadarmo s farmy toho myšna. Zároveň se ale musím pospíšit, protože už je 70% nakepováno a já teďka potřebuju toho myšna zabít a jet dekepnout. Tady mi naštěstí padl roll, Kdyby mi ten roll nepadl a dostal jsem ránu od toho myšna, tak by to tu bitvu ještě mohlo hodně zkomplikovat. Každopádně, myšna, myšna zabijím a zbejvá to prase, který nevím, kolik má HPček, ale když na naposledy svítil, tak měl, nevím, byla mu jedna, dvě rány, byla mu jedna rána. Na 92% dekypu i za cenu toho, že dostanu ránu, to v zásadě teďka za stolek nevadí, protože já jsem teďka pohyblivý, pohyblivý metko proti praseti, proti pomalýmu nemotornému TDčku. Tady jsem se ho snažil treknout. Bohužel, bohužel, jsem ho netrekl. Treknu až tady touhletou ranou. V tuhle tu chvíli ten cápek může, ale taky nemusí být na ránu. Není to teďka vůbec jistý. A já jsem, když jsem jako věděl, vědomím, že jsem do té bitvy dal tak moc, že už jsem takhle blízko k tomu, abych to vyhrál. Já jsem to fakt nechtěl prodat. Teď jsem se chtěl dát naprosto perfektního majzla, aby na mě nenašel žádný pixel. Abych to já nějak neprodal, abych nepíkl hloupě, nebo abych, nevím, nedoslal Splash héčkem. Dokonce jsem se tady na ní snažil najít i pixel ránu uh, za využití tady toho vyvýšení, kde vlastně, že jo, vyjedu vejš, zvedne se mi tank, uh, zkoušel jsem i takhle. Bohužel se, se to nepovedlo a začal mě tlačit čas. A teďka udělám něco, čemu, čemu si říká bait, uh, že někoho nabejtíte. Uh, Pot, Já jsem potřeboval, aby to prase vystřelilo. Není jiný, jiná možnost, jak bych to uhrál. Potře nemůžu jet tudy, prase by mě pláclo tady. A blbost. Potřebuji, aby ten týpek vystřelil. Tak jsem se prostě rozjel. A zastavil. A On tříla hečko. A mě, snul mě. A já jsem tady bouncel hitem. Tady jsem se trošičku už bál. Naštěstí v tuhle tu chvíli. To prase už nemá co udělat a... Já si ho tady teda chudáka... To uh, klepnu. Bitva 6 minut 40 sekund, 1 V5 kolobanov, uh, 6 kg půlovka a skoro 8000 damage. A tohle si myslím, že jakože, jakože pěkná YouTube bitvička. Uh, Leopard, famúzní tank. Um, paradoxně, pokud chodíte na moje streamy. Kam rozhodně doporučuji chodit, protože tahle bitva byla hraná na streamu, takže můžete tyhle bitvy vidět live s live reakcí. A kdybyste chtěli zpětně vidět live reakci, tak už od první úrovně členství máte k dispozici všechny záznamy streamu, což je přes 300 záznamů streamu. Záznam streamu a v průměru 2 hodiny třeba, což je strašně moc jako kontentu navíc. Takže kdybyste chtěli podpořit a odemknout se nějaký další příležitosti, bonusy, tak můžete. Každopádně bitva, MK, válčník, high caliber, půlovka, obránce, kolobanov, 1937 base expu, což je hodně base To je jako hodně base Efektivita střelby, 10 ran tady neuspělo, takže nic moc, naštěstí mě to nějak nestálo tu bitvu, takže ve finále to vůbec nevadilo. Tady nějaký kredity, 290 tisíc bonus kreditů za všechny medaile, to je, si myslím, že je docela jako brutální. A Tohle je Leopardík, Když je to skvělý tank. A pokud jste třeba metkový hráč, nebo jenom si chcete zkusit něco rychlého, něco pohyblivého a máte nějakou třeba zkušenost s papírovými tankama, tak Leopard je velmi zajímavý choice. Uh, vybavení ještě vám tady v rychlosti ukážu. Uh, já vozím vyvážené dělo, protože cítím, že by, se ta přesno, že by ta přesnost mohla být někdy ještě o něco malinko užitečnější. Na druhou stranu, já poslední dobu přemýšlím, že tam dám normálně VentStab a dám tam kompresor uh, místo toho. Dám, dám, prostě, dám tam prostě rychlejší náboje. Já nevím proč, uh, ačkoliv Flowpart má rychlý náboje, tak mi přijde, že ty náboje létají pomalu. TR, že někdy ty snapshoty prostě, že tam ten náboj nestihne doletět. Um, zkusím to takhle. Každopádně, toto je můj aktuální setup. Uh, všemu ostatnímu asi nemám co říct. Kalibrovky jsou samozřejmě varianta. Uh, pokud budete hrát kalibrovky, tak playstyle Leoparda se dost razantně změní. Uh, najednou budete moct na úkor DPMK, budete moct um, fightit heaviny uh, z bezpečných vzdálenosti nebo no, přes píkebu nebo tak. Takže Leopard je docela dost jako uh, variabilní stroj na gameplay. Uh, každý si na něm takže tak, tohle by byla teda velmi pěkná bitva s Leopardem. Já doufám, že se vám tahle bitva líbila. Pokud jo, budu moc rád nahoru a pokud jste noví, nebo na mě koukáte nějakou dobu a ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte se zvonečkem, ať vám neuniknou žádné další videa a streamy. A nezapomeňte se podívat do popisu videa pro všechny potřební odkazy na socials, na Discord, na Touchgear, moje shop s příslušenstvím pro mobilní hráče. A tak, děkuji vám moc krát, že jste koukali a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.